Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s... Naším dnešním hostem je předseda svobody a přímé demokracie pan Tomio Okamura. Dobrý den. Dobrý den. Pane předsedo, začala předvolební kampaň. Vy na svých billboardech slibujete odchod z Evropské unie po anglicku. Jak si to potenciální volič má vysvětlit? Tak my prosazujeme referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie. Po anglicku znamená klidnou, formou na základě vzájemné dohody. Takže to k tomu tak můžu říct. Ono totiž se ukazuje, že ani ta Anglie to nebude mít úplně snadné. Ukazuje se, že politicky ztrácí moc, že i zpřetrhá dlouhodobě výhodné hospodářské vazby na Evropskou unii. Přece jenom naše ekonomika je poměrně hodně závislá právě na zemích Evropské unie. Jaký to podle vás bude mít by mělo případný odchod z Evropské unie České republiky dopad právě na českou ekonomiku? Situace je přeci přesně opačná. Evropská unie zcela ztrácí politickou moc. Když se podíváte na poslední náštěvu Donalda Trumpa v Evropě a také setkání G řekl bych, nejvyspělejších světových zemí, které proběhlo v Německu, tak v podstatě ty světové dohody, ať to bylo dohoda o klimatu, se děly už mimo Evropskou unii, mimo představitel Evropské unie. Spolu se začaly dohadovat Čína, Spojené státy a další velmoci, i samozřejmě Rusko, protože Evropská zahraniční politika Evropská unie, tak, Evropské unie takým způsobem oslabila. A i světové velmoci vnímají, že se tady Evropské unie, země Evropské unie nejsou schopni dohodnout na jednotném názoru, že v podstatě už jsou vyčlenovány. Proto také, když třeba americký prezident Donald Trump naštívil v podstatě Evropu a opačně, když přijímá náštěvy v bílém domě, tak jako první se setkává s zástupcem Velké Británie, nikoli se zástupcem Evropské unie. To znamená, naopak <laughs> pozice velké Británie posílila, je to přesně naopak. To, že jsou průtají s vystoupením, je právě tím, že Evropská unie zoufale. V podstatě politicky tomu brání. Je to přesně naopak, protože my, jako hnutí SPD, prosazujeme co nejužší spolupráci evropských zemí. Ovšem na jiném formátu. My prosazujeme naopak maximální. Řekl bych blízkou spolupráci všech evropských zemí, ovšem suverénních evropských zemí, na základě platné smlouvy o evropském hospodářském prostoru, která nám zaručuje čtyři základní svobody. A je to svoboda pohybu, služeb, zboží a kapitálu. To znamená, nemění se vůbec nic, dokonce Evropská unie je signatářem této smlouvy, a to už i kvůli Švýcarsku, i kvůli Norsku. To znamená, my chceme tu spolupráci co nejhlubší, ovšem bez diktátu Bruselu. Takže nevím, v čem by měl být problém, kdyby tomu nebránili politici. Já chápu, že Evropská unie je v totální křeči, a mimochodem, dovolte mi vyvrátit jedno kliše, že snad země, které jsou velkými příjemci dotací, jakože Česká republika mezi ně ve skutečnosti ani nepatří, tak dám příklad Řecko, které je členem Evropské unie od roku 1984 a je jedním z největších příjemců dotací a snad někdo chce říct, že dotace přinesly prosperitu. Je to přesně naopak, dotace přinesly pouze krach. Totální závislost a žádná světová ekonomika, která byla závislá na dotacích, nikdy k žádné prosperitě nevedla. Je to přesně naopak. My jsme se stali zemí, která je laciným odbytištěm pro nadnárodní kapitál ze západní Evropy. My jsme se stali lacinou montovnou západních výrobků a západovských firm. Stali jsme se také odpadkovým košem nekvalitních potravin a samozřejmě případné naše vystoupení z Evropské unie by tuto situaci zásadně změnilo. A vy jste měla otázku o tom, že jsme závislí na exportu, exportu třeba do Německa. No, to by se přeci vůbec nezměnilo. A nebo snad někdo chce říct, že, že by Německo a například koncern Volkswagen dovolil, aby byly vývoz škodovek České republiky zdaněn vývozním slem, To je přeci úplný nesmysl. A neměli byste v souvislosti právě s vystoupením z Evropské unie, by přece měli potom v tom případě nastat i nějaké další kroky a předpokládám, že je máte i připraveny, protože abychom právě nebyli montovnou Evropy, abychom vyráběli a exportovali výrobky s vysokou přidanou hodnotou, tak pak by asi stát měl podporovat české podnikatele, kteří právě tady tyto výrobky s vysokou přidanou hodnotou vyrábějí. Jaké další kroky tedy máte připravené? Máte úplnou pravdu, protože dosavadní vlády to dělají přesně naopak. Já to kritizuju už celá léta, kdy například investiční pobídky pro firmy, které investují a staví závody třeba na průmyslových zónách, byly zpočátku pouze pro zahraniční firmy, nikoli pro české firmy. Byly tam dány velmi vysoké podmínky, co se týče investičního objemu. A výsledkem je co? Vezmeme si třeba jednu z nejnovějších investic, obrovskou investici korejské firmy Nexen na pneumatiky. Ta byla, s tou se vláda chválila. A já když jsem se podíval na tu smlouvu, kdy čeští občani z našich daní přispěli této firmě miliony korun na vytváření pracovních míst, tam je to tuším asi přes 100 tisíc na jedno pracovní místo, tak tam není v podmínce, že mají zaměstnat české občany. Vláda tam dala do podmínky, že mají zaměstnat občany Evropské unie za naše peníze. To znamená, oni podsekli mzdy, jsou tam zaměstnáni Rumuni, Bulhaři a Poláci, kteří jsou také všichni v Evropské unii. To znamená, my platíme pracovní místa z naším daní cizincům a naši lidé tu práci stejně nemají, protože na základě takto špatně napsané smlouvy, a to je přesně vina Sobotkovi, Babišovi a Bělobrátkovi vlády, tak v podstatě uh, oni řeknou, tak ale my tady máme základní mzdu 12-13 tisíc, český táta od rodiny za to pracovat nemůže, že se neuživí, tak víte, co my vezmeme Rumuni. A Bulhary. Takže tahle ta otřesná politika Evropské unie z našich daní, ty je potřeba pochopitelně udělat konec. A také nám tady chybí například, a to pochopili i Maďarsku, kdy premiér Orbán už tento zákon přijal po vzoru nejvyspělejších zemí. Nemáme tady zákon o účinné regulaci vývozu kapitálu z České republiky. Proto ty peníze nezůstávají v České republice, nezvyšují se tady mzdy, a ty zahraniční nadnárodní korporace vyvádí ten zisk do zahraničí a za práci našich dělníků se zvyšují mzdy potom třeba v německém Wolfsburgu mateřském vlastně firmě Volkswagenu. To znamená, tyto věci je všechny potřeba změnit. Tedy co konkrétně byste v případě zvolení do poslanecké sněmovny změnil a udělal? Tak, to už je širší otázka. Za prvé... V této oblasti. Tak já vám to řeknu. Myslíte jako v oblasti. Právě v oblasti zvyšování mest, protože vy jste vlastně řekl, tak, že snaha o zvyšování mest, jak ji prezentují současní vládní činitelé, je jednou velkou leží. Tak... Ano, oni na to jdou pouze tím, že zvyšují minimální mzdu, což určitě zvyšovat minimální mzdu je potřeba. Ale musí to mít nějaké doprovodné, řekl bych skutečně doprovodné jevy, doprovodné zákony. To znamená, například ten zákon o regulaci vývozu kapitálu České republiky, abychom zabránili nad národním korporacím vyvážet ten kapitál. Proto jsme tou lacinou montovnou s nízkými platy pro západní Evropu, proto Evropské unii vyhovujeme, když jsme jimi členy tak aby ten kapitál museli reinvestovat nebo nechávat v České republice. To způsobí mimochodem to, že ta firma, která ho nechce reinvestovat, tak ho třeba nechá ty peníze na účet v bankách, banka udělá co, zlevňuje úvěry, zlevňuje hypotéky, zrovna se ty, znovu se ty peníze protáčí do ekonomiky v České republice. Takže to jsou ty průvodní, průvodní, jevy. Dále, co je potřeba pochopitelně udělat, je odbyrokratizovat český stát. Teď dneska i obyčejný občan, nejenom podnikatel, v podstatě, když vás nějaká kontrola bude chtít nachytat, že něco neplníte, tak vás nachytá už vždycky, protože je to takový maglaj, že už se v tom vůbec nikdo nevyzná, abyste všechno museli, všechno museli dodržovat. Proč o tom hovořím? Protože na základě mezinárodních srovnání, a teď nevím ten název, ale každý divák si to může to hledat na internetu, bylo to zveřejněno cirka před půl rokem, Česká republika má jednu z největších byrokrací podnikání na světě. kdy na to, aby vůbec firma a živnostník splnil zákonné účetní povinnosti, tak teď mi za slovo u firmy je to, tuším, 100 několik desítek hodin, které vůbec musí účetní splnit, aby splněla základní povinnosti. V tomto žebříčku jsme úplně na chvostu vyspělých zemí. To znamená, firmy jsou neskutečně zatížené, mají obrovské více náklady kvůli tomu, že je tady strašná byrokracie a pochopitelně potom se nedostávají peníze a kapitál na to, aby se zvyšovaly mzdy pracovníkům a aby se ta firma soustředila na to, co je potřeba, to znamená výroba, vytvářet něco a přidávat, přidávat peníze lidem. Dále je to v neposlední řadě výše DPH, protože máme jedno z nejvyšších DPH vůbec. Jenom pro srovnání, my máme 21%, Švýcarsko má 8, Japonsko má taky 8. Takže logický a jednoduchý dotaz, kde teda těch 13 je, když tam mají několikanásobně vyšší důchody a mají i vyšší platy, přičemž ty peníze protékají tím státem. státem. A opět, my navrhujeme snížit DPH hnedka z kraje o 1% bod. A shodujeme se s tím i z mnoha ekonomy. Ostatně my, my, naše názory konzultujeme s odborníky, protože tím bychom nalili do ekonomiky mnohem více peněz, roztočili bychom spotřebu více. A samozřejmě potom by těch peněz více nechávalo v České republice, vytvářely by se i přirozeně pracovní místa, nejenom na základě nějaký dotací z Evropské unie, a pochopitelně by to přispívalo i k růstu mest. Takže já těch, těch návrhů bych tady mohl říkat mnoho a mnoho, tak snad stačí, že jsem řekl třeba 2-3. Například zhoduji i na tom, že výrazně by pomohlo, kdyby se snížilo sociální a zdravotní, které odvádějí zaměstnanci vlastně za zaměstnavatele. Naopak, zaměstnavatele za zaměstnanci. To znamená, je třeba z, i tady toto jeden z vašich návrhů? Já už o tom jsem psal mnoho článků. My navrhujeme právě speciálně u lidí, kteří pracují za minimální mzdu, aby jim bylo zcela odpuštěno placení sociálního zdravotního pojištění, aby platili pouze daň příjmu. Protože ty lidé, kteří jsou právě na té úrovni té minimální mzdy, jsou nejvíce náchylní k tomu, aby třeba skončili na úřadu práce, protože jsou to často méně kvalifikované profe profese. Takže než aby třeba na úřadu práce anebo na sociální dávkách, tak je výhodnější motivovat zaměstnavatele tak, aby, aby, ta jejich práce byla levnější. To znamená, aby neodváděli sociální zdravotní pojištění, co se stále vyplatí oproti tomu, než e, kdyby inkasovali sociální dávky, aby odváděli pouze daň zemzdy a tím pádem obě dvě strany i státu to uleví, i zaměstnavateli to uleví, protože e, a ten zaměstnanec dostane tím pádem logicky víc, že jo, protože mu vlastně ubyde e, o tu potřebu platit to sociální zdravotní pojištění. Takže pro všechny tři strany by to bylo výhodné a je to určitě pravda, že tímto směrem, speciálně u lidí, kteří pracují na úrovni minimální mzdy, tak je potřeba jít a my si myslíme, že by to bylo správné. Takže byl by to jeden z kroků, který byste po případném zvolení do poslanecké sněmovny zásadně prosazoval? My těch program, takhle, těch zásadní bod, je to jeden z kroků, který určitě je součástí také našeho programu, ale ten zásadní kroky, které máme, my se jmenujeme SPD, Svoboda a přímá demokracie. To zná v první řadě, by to byl můj zákon o přímé hmotné odpovědnosti politiků a soudců který už jsem navrhl a Babiš Sobotka, byl Bělobrádek s jejich poslanci mi to zamítli, pochopitelně ODS, a Topka také. Oni nechtějí aby měli ministři a hejtmani přímo hmotnou odpovědnost. Máme jí všichni v zaměstnání a oni nechtějí, aby když něco ukradnou nebo předraží nějakou zakázku, ono stačí jenom předražit i nevědomky, tak si to ale zaplatí ten odpovědný ministr. Ano, ze svého, jako je to, jako to má na generální je velké fabrik s miliardovými obratama, tak jestli se nějaký ministr necítí na to, jako například Stropnický na obraně, kde na základě zjištění nejvyššího kontrolního úřadu z letošního roku, Byly nejvíce předražené zakázky a nejvíce předražené služby i na úklid dokonce několika násobně. Nejvyšší kontrolní úřad nalezl u stropnického zahnutí ano na obraně, u Marxové Tominové, ministrině za ČSSD, práce sociální věcí a u Jurečky, to je minister KDU ČSL na, na ministru zemědělství. To jsou to zjištění nejvyššího kontrolního úřadu, je to i na internetu a nic jim za to nehrozí. Zaplatili jsme to my občané, přestože oni jsou diletanti a neumí si to pohlídat, protože v životě neřídili větší firmu a nemají prostě ty, a nejsou kompetentní a nemají ty manažerské schopnosti. Tak naším klíčovým například zákonem je uzákonit hmotnou odpovědnost politiků a soudců, protože u soudců také. E, oni, oni, udělají rozsudek, kterým zničí prostě životy lidem. Po potom výsledně to odškodné platí stát v milionových částkách. Ale o jak si, aby si to zaplatili oni. A jestli se necítí na to, že jsou dobrými soudci a dají výpověď, jako v každém jiném zaměstnání. Stejně tak klíčovým zákonem je například, jsme tady ve Vsetíně, vy tady máte také problémy s nepřizpůsobivými spoluobčany. My chceme podmínit vyplácení sociálních dávek, budu konkrétní třeba na děti, od třetího dítěte více třemi podmínkami. To znamená, aby je, a, alespoň jeden z rodičů měl minimálně pětiletou pracovní minulost, aby oba dva rodiče měli čistý trestní rejstřík a dosavadní dvě děti nesmí mít neumluvené hodiny ve škole. Od třetího dítěte více. Stejně tak chceme zavést porodné, které dneska jenom do druhého dítěte a ještě je to omezeno příjmem, takže stejně ti, kteří se snaží tak na ně nedosáhnou. My chceme zavést porodné i klidně na třetí, čtvrté i desáté dítě, ale pod stejnými třemi podmínkami. Protože Česká republika vymírá? A podle sociologického ústavu Akademie věd, my musíme mít minimálně 2,14 dítěte na matku, abychom nevymírali. To znamená, vláda totálně selhala, protože podpora od třetího dítěte více není žádná. Porodné jenom do druhého dítěte. Oni, to, oni vrátili z jednoho na druhé to, co zrušil vlastně bývalý premiér uh, Petr Nečas za ODS. Ale to přeci neřeší situaci. Takže my máme zásadní návrhy podpořit pouze slušné a pracující lidi, neparazitující, ale my nediskriminujeme. My dáváme stejné podmínky všem, to znamená, ať pracují, čistý trestní rejšík, a pak můžete chtít něco od státu. To samé důchody. Kdo to kdy viděl, že máme tady důchody 5, 7, 9 tisíc, to znamená, většina lidí má důchod 7 až 10 tisíc, protože průměrný důchod je 1 tisíc měsíčně. My říkáme, že a zvyšují se procentem. To je úplně skandální. My chceme, aby se zvyšovalo všem stejnou částkou, protože procentuální zvyšování rozevírá nůžky mezi chudými a bohatými důchodci. A chceme, aby, se důchod, aby důchod byl pevně svázan s minimálním mzdou. To znamená, od příští roku to bude 12 200 korun a minimální důchod musí být na úrovni minimální mzdy a peníze na to opět v rozpočtu jsou. Třeba se mě na to zeptáte, ale jestli je čas, řeknu jenom pár vět. My například navodujeme, aby miliardové zisky ze státních firem, například z Česu, z lesů České republiky, z Budvaru, aby šli do státního rozpočtu. Nikoliv, kdo to zase? Vláda dovolila, aby Čes z miliardových zisků nakupoval elektrárny v Bulharsku a v Albánii. Pak tam jsou s tím problémy. Kdo jim to dovolil? No vláda, protože konkrétně ministerstvo financí má většinou samozřejmě vlivu na Čes a na tu dozorčí radu. To znamená, my chceme, aby ty peníze šly zpátky do rozpočtu. To znamená, máme celou řadu návrhů, deprivatizaci vody. My chceme, aby voda byla vrácena zpět do rukou města obcí. Udělali to takhle v Berlíně, to není žádný socialistický návrh, to není žádný komunistický návrh. Naposledy to udělali v Berlíně, v Německu. Okamžitě se zlemnilo volné stočné, vykoupili to od Veolie, Prostě to, je, to byla zlodějská privatizace, jedna z největších zlodějů v 90. letech, prodat vodu zahraničnímu, prostě, to zahraniční nadální společnostem. Ne všechny, a... ale obce nebo města skutečně tu vodu zprivatizovali. Například konkrétně tady na Valašsku se stalo to, že Vás, si to, zlína, si to ponechali města a obce. Dobře, tak mluvíme třeba to... o krajském městě o Zlíně, když teda už jsme u toho. Jasně. Já jsem spíše chtěla trošičku reagovat na, to, jak jste skritizoval současné vedení našeho Státu, on nemyslíte, že tak trošku každý má máslo na hlavě, nakonec i rozpad vašeho původního hnutí Úsvit, tak také bylo za takových neúplně jasných okolností a kdy se vyváděly nějaké finance. Z tak asi máte z špatné informace, stane. paní redaktorko. A jsem šokován, že tady říkáte lži a špatné informace. Zaprvé Úsvit se nerozpadl za mého působení, on se nerozpadl dodnes mimochodem, na mě byl politický půjč, a jak víte, tak úsvit fungoval dodnes a existuje i poslanecký klub úsvitu. Takže nevím, odkud berete chybné informace. Bylo by dobré, abyste si nejdřív přečetla, o čem mluvíte. Promiňte mi to, protože já dámám jsem, dámám jsem gentleman, ale když říkáte nekorektní informace v televizním pořadu, tak si to řekněme na rovinu. A za druhé, co se týče těch mediální lží a podvodů, jsem rád, že platí zákon o poslanecké imunitě a že v případě výslechu na policii nemusí žádat poslanecká sněmovna o vydání poslance. Já jsem byl prošetřen policií, Policie mi prošetřila i všechny soukromé účty od 10 000 korun více, i firemní soukromé. Zdali jsem se obohacoval, nebo zdali jsem e, přijímal nějaké peníze z úsvitu. Prošetřila všechny finanční toky. A ten, tato kauza byla v loni už státním zastupitelství odložena, protože se ukázalo, že jsem se neobohatil ani o halíř. Takže paní raktorko, já bych byl rád, abyste tady neříkali nějaké lži a výmysly, které si vymysleli novináři a nějaký pučisté a nějaká politická mafie. Já na rozdíl od ostatních. Kteří jsou v parlamentu a každá strana má někoho vydaného nebo obviněného nebo mají nějaké korupční skandály. Já jsem se očistil. Já jsem byl prošetřen podrobně a děkuji za to policii České republiky, že prošetřila všechny mé účty, dokonce i částky o desetíce korun více, i soukromé účty, a že nic nenašli a že tyto pomluvy zprosté a tyto lži, které vy tady opakujete, že se neukázaly jako pravdivé. Takže já bych byl rád, aby příště jste se mě zeptali, když tak před pořadem, jak to bylo ve skutečnosti, abyste mě tady nepomlouvala před občany a před diváky, protože já jsem nikdy nic nikomu neukradl, nikdy jsem nic nevěřil. já jsem vždycky postupoval k těm věcem poctivě a prošetřila to i policie České republiky tyhle ty udání Od politické konkurence. Pane Okamuro, já vám děkuji, že jste měl možnost to tady vysvětlit a nemusíte mě tady napadat. Já vám jenom říkám. bylo, že vám, bylo něco podivného, já jsem nic Já jsem vám jenom tady řekla a dala dotaz, jestli nemáte dojem, že i vaše rozdělení původního hnutí úsvit bylo za po podivných okolností. Vy jste mi to tady vysvětlil. Já vám za to děkuji. Já věřím, že to diváci viděli. No, a nemusíte mě, mě tady na mě útočit uh, právě v pořadu. Pane direktor, vy jste sympatická žena o tom žádná. Ale teďka jste skutečně mluvila o vážných věcech a sympatie musí jít malinko stranou, když mě někdo ne, jestli mám dojem. Vy jste říkala, že se to rozpadlo ze nějaký podní okolností a že, se tam, že tam byly nějaké finanční machinace. Vy jste neříkala dojem. To znamená, já se proti tomu musím opravdu důrazně bránit, ne, neberte to osobně, ale když mě někdo naskne z nepostivého jednání a není to pravda, jako, a já jsem nebyl nikdy obviněn policií, nikdy jsem nebyl vydán, byl jsem dokonce na základě této křivé pomluvy prošetřen. Tak já jsem rád, že jste se mě na druhou stranu na to zeptal, že jsem se mohl obhájit, ale prosím, aby se ty otázky formulovaly tak, abych nebyl tady podezříván z nekalého jednání, když to vůbec není pravda. Měl jste prostor se k tomu vyjádřit. Prosím, položím další otázku. Co si myslíte o kauze Čapí Hnízdo? Je to podle vás dobrá práce policie, nebo je to načasovaná kauza? Tak řekněme si na rovinu, to, co určitě nikdo nespochybní, když tady navážu na vaši předešlou otázku, tak je, že jsem odborníkem cestovního ruchu. Já v tom pracuji celý přes 20 let a jsem i dnes ve vedení asociace České cestovní kanceláři agentur. Proč o tom hovořím? Jednalo se o dotační program v cestovním ruchu. My to velice dobře známe, o jaké programy se jedná. A tento dotační program v cestovním ruchu byl určen pro malé a střední firmy. To je fakt. To je, nezv... to je prostě nezvratný fakt. Druhým nezvratným faktem je, ale to už se dám, dám řečnickou otázku, zdali Andrej Babiš a firma Agrofert jsou malou a střední firmou. Já říkám, že ne. Takže máme tady dvě, dvě fakta, a si o tom myslíme, co, myslíme cokoliv. Proto já jsem říkal, že je potřeba podrobně prošetřit kauzu Čapí hnízdo, protože Andrej Babiš není malým ani středním podnikatelem. A te... Pak tedy neměl ale tu dotaci vůbec dostat. Uh, tak uh, počkejte, on by si hlavně neměl ani o ní žádat. Takže já říkám, a máte pravdu, že je potřeba prošetřit všechny, kteří se na tom podíleli. Máte úplně pravdu. Ale když někdo žádá, uh, žádá o dotaci a ví, že není malý a střední podnikatel a je to dotace pro malé a střední firmy, vinu ať určí soud. Já nejsem soudce. Já jenom říkám, že jako odborník v cestovní ruchu to byla dotace v cestovní ruchu pro malé a střední firmy a Omlouvám se, ale odmítám, se ta, odmítám tady tu diskuzi posouvat tím směrem, kdo je větší a menší zloděj. Já v politice nechci zlodě a podvodníky žádné. My žádáme odvolatelnost a přímo hmotnou odpovědnost politiků a soudců. Tyto zákony jsem všechny navrhl. Andrej Babiš, Bělobrádek, Sobotka a další nám to zamítli hlasování ve sněmovně, včetně i poslanců. A mně je to úplně jasné a začíná to být čím dál jasnější, proč oni se brání své přímé osobní hmotné odpovědnosti. Protože samozřejmě by do toho zaučeli. Ale co týče konkrétně Andreje Babiše, já znova říkám, ať to prošetří soud, ale já jsem vám řekl dvě fakta. To nemá ani společnost s politikou. Já nemám s ano nic společného. Mně se občas stává, že příznivci hnutí ano mi říkají, a uh, proč jste hlasoval stejně jako Kalousek a Sobotka, ale my nemáme nic společného ani s ČSSD, ani s My nemáme nic společného ani s nutí. ano. Nás v SPD je 11 126. Jsme mezi pěti nejpočetnějšími hnutími v České republice. A proč bychom se měli ohlížet na to, kdo jak hlasuje? My hlasujeme podle toho, co si myslíme, že je správné a co si myslí i naše členská základna a tisíce našich voličů, co je správné. A tady určitě, jak se Řekl dvě fakta. Podivnosti jsou. A jestli je to načasováno před volbami, či ne, já si myslím, že je to náhoda. Protože právě po té, co Andrej Babiš o všech ostatních mluvil, že jsou zloději a podvodníci, o mě naštěstí ne, uh, uh, hovořil o ostatních, protože já jsem mě nic neukradl. A tak uh, já si myslím, že to může být motivováno politiky, protože oni tím pádem vzali jednu jeho kauzu. To je třeba. Takhle to i chronologicky vychází dva roky zpátky, cirka, kdy on pořád vykřikoval dva roky, že všichni ho se kradou a že on jediný ne. On vykřikoval, že on je tak bohatý, že nepotřebuje peníze. Jako, a Tomu jsem tam nerozumělo začátku, protože, protože když si je to žádá o 3 až 6 miliard dotací ročně z veřejných peněz, tak nechápu, jak může říkat, že nepotřebuje peníze. Takže já už jsem mu vzkázal i v minulosti, a nám tedy ukáže podnikání bez veřejných dotací, když tedy nepotřebuje peníze. Já si myslím, že Agrofres krachuje v tom případě, takže on naopak bytostně potřebuje peníze a veřejné peníze. Ale chci jenom říci, takže když před dvěma lety to někdo asi z jiných politiků rozvířil a třeba někam podali nějaké oznámení, tak to akorát chronologicky vychází, že to vychází na tu dobu. Takže já bych tu politickou motivaci v tom i dokonce viděl, ale uh je otázkou, jestli je to špatně nebo správně, když skutečně nad tímto případem jsou velké otazníky. A já jsem říkal, z odborného hlediska, čistě jako odborníka cestovní ruchu, tak ty otazníky tam bez sporu jsou, ale jak to rozhodne soud. Ale i Andrej Babiš sám hlasoval pro své vydání, takže já si myslím, že ten případ je jasný. Do jaké míry podle vás tahle kauza ovlivní výsledky voleb do poslanecké sněmovny? Spekuluje se, že by na tom právě mohla vaše, mohlo vaše politické hnutí vydělat. Tak jenom, já jsem říkal, že ten případ je jasný, jenom se opravím, je jasný, ale z toho pohledu, že on hlasoval pro své vydání, takže chce, aby se to prošetřilo. Ne, že jasný výsledek, to ať rozhodne soud, jenom abych to správně doplnil. Tak co se týče téhle kauzy, já nevím. Jako my, my, jak víte, my jsme hnutí, který se soustředí samo na svoji práci. My, za náma nestojí žádné kmotrovské mafie a nějaký ekonomiční miliardáři. to znamená, my se soustředíme na prosazování přímé demokracie, my se soustředíme na prosazování prostě zájmů České republiky a těch obyčejných běžných pracujících občanů. A co přináší jednotlivé kauzy ostatních politických strán, to v podstatě ani nevíme. Bohumil Kartous z Britských listů vyslovil, vyslovil domněnku, že projekty typu ODA a realisté mají příspět k posílení právě pozice hnutí ano, po volbách. Rozdrobí hlasy a vítězné ano si pot, potom získá nejvíce mandátů, které připadnou stranou stranám, které nepřekročí pětiprocentní hranici a nedostanou se do poslanecké sněmovny. Co si o této konstrukci myslíte vy? Má to nějaký reálný základ? Tak já pana Kartouze neznám a britské listy nečtu, ale chci, chci, chci říct jenom jednu věc. To, co tam je určitě reálný základ, je to, že ten, kdo paradoxně ty nejvíce protestní hlasy které, které, volí strany, které nemají šanci na proniknutí do poslanské sněmovny, tak na, té, tak na základě té Hontovy metody, nebo Dontovy metody, kterou se, posí, kterou se počítají volby do poslánské sněmovny, tak je skutečně pravda, že ty propadlé hlasy se nerozdělují rovnoměrně mezi ty strany, které se dostanou do poslanské sněmovny. Těm vyšším procentem se rozdělují té straně, která vyhraje, potažmo je postupně druhá a tak se to snižuje. To znamená, pravdou je, že když dá někdo hlas třeba, řeknu, svobodným, nebo když dá někdo hlas, já nevím, straně zelených, nebo. Těmhle stranám, které vlastně ty jejich hlasy propadnou, protože se tam nedostanou, nebo starostům a nezávislým, tady třeba Petra Gazdíka, který se tam taky nedostane, tak v podstatě, ale to nejsou protestní hlasy, to jsou naopak hlasy, které podporují migraci že jo? A, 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 a tu Evropskou unii a tu bruselskou politiku, respektive Merklovu a tak dále, tak člověk dodá hlasy třeba, že je protestní a nemá rád třeba Babiše a Sobotku a dá to straně, která má třeba 1% tak je pravda, že paradoxně posílí to hnutí ano. To je pravda, protože z těch jeho hlasů, těch tě propadlých hlasů, se nejvíce dostane právě to hnutí ano nebo ČSSD, nebo kdo třeba skončí na tom prvním místě. Proto já taky říkám voličům, že ti voliči, a vyzývám je, kteří mají podobný programový smýšlení jako my, tak i když třeba nemáte rádi o kamuru, jo, protože ne, každý, není ten, kdo by se zalíbil všem, tak to u voleb do poslanecké sněmovny překousněte a pak, když souhlasíte s naším programem, tak nám pojďte dát hlas, protože paradoxně vy tím propadlým hlasem pro nějaké malé strany které mají třeba podobný program, tak posílujete vlastně Andreje Babiše a ČSSD. A říkám jim, nechte si ten protestní hlas, třeba souhlasím sice s okamorovým programem, ale třeba ho nemám rád, tak si to nechte třeba na volby komunální příští rok, kde už tahle ta přepočítací metoda právě není. Jo? Ona je právě úvleb do poslanecké sněmovny. Takže aby jsme ten establishment, proti kterému my samozřejmě protestujeme a s kterými nesouhlasíme, ty současné stranické oligarchie, tak aby jsme, aby jsme, posílili, tak je potřeba u těch voleb do poslanecké sněmovny uvažovat trošku jiným způsobem kvůli té přepočítací metodě, která je ze zákona daná. V případě, že se dostanete do poslanecké sněmovny, kdo je pro vás nejpřijatelnějším koaličním partnerem, respektive kdo je pro vás partnerem koaličním naprosto nepřijatelným? Tak my, my samozřejmě budeme úspěšní ve volbách do poslanecké sněmovny, teď ostatně i v krajských volbách před rokem, a to naše hnutí SP existoval pouhý rok, jsme uspěli v deseti krajů 13 a v některých krajích už jsme měli téměř 8 například Olmoucký kraj a tak dále. To znamená, od té doby se situace rozhodně, rozhodně zhoršila, co se týče vlády. Lidé ani po čtyřech letech vlády sobotky Babiška, Babiša a Kalouska nezbývá v peněženkách třeba důchodcům. Každý měsíc o nic více, než tomu bylo za Kalouska. Tam se těch důchodců každý den, nesadeně a to nemluvím o tom, že se mi s tím ještě zdražilo. Takže výsledek je tristní. No a co se týče tě, toho koaličního partnera, podívejte se, my to máme jednoduché. My vezmeme papír, z našimi klíčovými body e, politického programu. No a podíváme se, jak voliči v demokratických volbách rozhodli, koho poslali do poslanecké sněmovny. Takže to mají v rukou voliči, koho jak tam pošlou a kolik bude mít procent. To nerozhoduje o to rozhodují občané České republiky. A na základě toho my se budeme zeptat, kdo bude ochotný uh, prosadit a pomoci nám prosadit naše klíčové body. A když jeden z nich třeba jmenuji, z, uh, uh, z kterého nemůžeme ustoupit, tak je to rozhodně zákon o referendu. Plošný, nevykastrovaný, skutečně demokratický zákon o referendu, protože my jsme bytostní demokraté na rozdíl od těch ostatních stran, které zamítly mi jenom letos už 14 krát zákon o referendu. Nevím, proč se mu brání. Jako to znamená, ten stejný hlas občana jim dobrý, když je k tomu korítku volí, ale když má stejný hlas občana rozhodnout o jedné důležité programové otázce, tak najednou jim ten hlas občana vadí, protože by jim do toho mluvil. Takže kdo nebude chtít hovořit o prosazení zákona o referendu, tak s tím u jednacího stolu rozhodně sedět nemůžeme. A s kým se, se, s kým se bude sedět u jednacího stolu a s kým ne, to přeci rozhodnou voliči u voleb. To znamená, já ne, já nevím, kdo bude v poslanecké sněmovně. Takže se primárně nebráníte spolupráci s jakoukoliv politickou stranou, která bude alespoň jeden programový bod, který jste jmenoval prosazovat. Trošku jsme se nepochopili. Já jsem nejmenoval, že alespoň tento jeden, já jsem dal příklad jednoho, kdyby nebyl splněn, že bychom neseděli u toho stolu. Já jsem to říkal, říkal v opačném gardu. Ne, ne, že kdyby to byl ten jeden. Já říkám, kdyby tento jeden řekli, že ne, tak to bychom neseděli. To znamená, ale určitě to platí to, že my bychom rádi ten program skutečně prosadili. Ale těžko můžeme jednat třeba s některými nedůvěryhodnými lidmi, pochopitelně, kteří jako opakovaně notoricky lžou a nikdy nic nesplnili. Takže No, tak je to třeba Bouslav Sobotka. Že jo, to samozřejmě v žádném případě nepřipadá v úvahu. Je to například pan Kalousek, protože ten také dělal vždycky úplně opačné věci. A myslím, že nejprve potřeba vyjasnit například korupční kauzu letounů Kasa, která se nám táhne, kde je obviněná paní Parkanová, bývalá ministrině obrany. A potažmo určitě je potřeba sledovat kauzu Andreje Babiše, Protože pravdou je, že kdyby došlo k obvinění nebo nechci to predikovat, ale třeba k vazbě, ale hovořil o tom prezident Zeman, jako už predikoval tento případ a vyjadřoval se k tomu, no tak to je těžko, těžká představa, že by třeba s takovou osobou se šlo jednat, když v podstatě kdykoliv ta vláda může spadnout díky tomu, že bude třeba premiér odsouzen. To znamená, jiná věc je hnutí, ano, a jiná věc je osoba, která je třeba uviněná. Takže jako, dneska je potřeba vyčkat, jak to vlastně bude politice vám musím říct, že v té poslanecké sněmovně, na rozdíl od senátu, protože já jsem byl senátorem, tak měsíc je neuvěřitelně dlouhá doba. Neuvěřitelně dlouhá doba. Tam se může dít takové kotrmelce. Proto my vyčkáme, my žádnou korupční kauzu nemáme ve straně, my nemáme žádný nikoho obviněného a nikoho vydaného na rozdíl od ostatních politických stran. To znamená, my jsme čistí, to znamená, nám nezbývá, než sledovat tu situaci. A, a v podstatě uvidíme, s kým budeme, s kým, koho se budeme moct vlastně zeptat na prosazování programu. A já vám řeknu ještě jednu věc. Já vždycky od takových těch sluníčkářů a, a multikulturalistů vždycky slyším na svoji osobu a on je proti těm migrantům a on je proti islámu. A já jim vždycky říkám, tak víte co, tak jedno z těch migrantů, který tady přijímá vláda, a trvalé přijímá i v dnešní době i muslimské migranty a dávají, dávají trvalé pobyty. Oni je přijímají mimo ty kvóty totiž. Jsou, jsou, jsou tady na to čtyři asilová zařízení před lice v Labem Jaroměř Havířov a Brno. Tak si ho vemte domů na půl roku za své peníze a ukažte nám to soužití. Zajímavé je, že to nikdo nechce udělat. Z eráru to ano. Z eráru to ano. Ale za své, aby šel příkladem, to ne. Takže takovýhle, takovýhle řekl bych návrhy, to opravdu od těchto lidí slýchávám, že o Kamura je nějaký populista a podobně. No, Populist znamená lid, latinsky. Vox popul je hlas lidu, je to opak elitáře, takže my nejsme elitáři, posloucháme hlas lidu. A na rozdíl od ostatních, nejsme, nemáme ve straně nikoho ani obžalovaného, ani podezřelo z kriminální činnosti, ani z rozkrádání veřejných prostředků. A to je prostě fakt. Dámy a pánové, to byl pan Tomio Okamura. Děkuji. Děkuji moc za pozvání, paní rektorko.